Hezký večer, dámy a pánové, vítám vás zde v malém sále Kolínské základní umělecké školy. Na tomto místě, kde já teď stojím, tak při každém večeru poezie vítala diváky naše paní učitelka, paní Helena Maléhová. Já si dobře pamatuju, jak jsme se vždycky modlili, aby ten svůj proslov zkrátila, protože jsme byli strašně strévovatí a chtěli jsme to mít co nejrychleji za sebou, tak to si dobře pamatuju, když tady stála. Ale pak nám doslova vzala dech ta pro nás všechny opravdu nemilosrdná zpráva, když jsme jednoho červnového večera zjistili, že naše paní učitelka, která byla zároveň nejenom skvělou herečkou, ale také především milou a vstřícnou ženou, jak jste ji znali, a taky ženou, která dokázala pochopit své žáky opravdu velice dobře, ta zpráva, že se na tohle místo už nikdy nepostaví. A protože jsme paní Maléhovou ztratili v průběhu jednoho takového večera, který uspořádala se svými žáky, tak jsme se rozhodli uctít její památku právě takovým tímto způsobem. Kromě toho, ta smutná zpráva se dostala dokonce až na Slovensko, ve spojitosti s krajinským festivalem Prednášem teda som, na němž, o to asi víte, se paní Maléhová často podílela jako porotkyně. Takže náš společný výborný přítel, divadelní herec, recitátor, pan Josef Bajnok, se kterým jsme se tam potkávali, tak ten mě poprosil, abych vyřídil, že i na Slovensku na ně budou s láskou vzpomínat. Protože, jak si dobře pamatuju, tak paní Maléhová se tam každý rok velice těšila na Slovensko do Krajíc. No teď by se asi slušelo poděkovat všem, kteří přislíbili účast tady na tom dnešním večeru. Takže ze všeho nejdříve bych rád poděkoval panu Petránkovi, který se teď na nás dívá spoza objektivu kamery a který opravdu svědomitě zdokumentoval mnoha naše představení, která s námi paní Maléhová uspořádala. Kromě toho se stal takovým naším zpravodajem, protože pro nás napsal několik článků do průběžně.cz a také založil komunitu na Facebooku, kde shromažďuje videa, fotografie, také vzpomínky různých přátel, žáků, paní Maléhové. Já kromě toho, když se na to dívám, na ty stránky, na ty komentáře, na ty příspěvky, tak já si opravdu díky tomu zjišťuju, jak moc lidí ji vlastně znalo a kolik lidí si ji vážilo. Takže pan Petránek, velice děkuji. Naše poděkování patří naší hudební části, kterou jsem nemohl na dnešní večer nepřizvat. Proto nám na klavír zahraje Jana Svobodová, která s námi už mnohokrát spolu poslala. Třeba zrovna na té poslední premiéře představení S dovolením, pane Shakespeare. Takže Janě, děkuji. A druhý díl pochopitelně patří panu Jiřímu Červinovi, který jehož hry na kytaru si paní učitelka velice, velice vážila, několikrát mi to říkala. A také pan Červin se zaslouží poděkování, myslím, za ten krásný článek o paní Maléhové, který napsal do Kolínského Presu. Samozřejmě nemohu zapomenout na všechny, kdo budou dneska přednášet, takže vítám tady dnes čáslavské hosty, vítám tady Pavla Nováka, Lindu Kolajovou, Marii Benešovou, Romana Pichyně. Romanovi taky musím poděkovat, protože mi velice pomáhal při té přípravě tohoto večera. No a z kolínských žáků to jsou Iveta Kovitková, Honzí Křeček, Jeta Petránková, trošku imobilní, Filip Springer a Vojta Buchta. To jsou všichni. Ty texty, které dneska večer uslyšíte, tak ty nám všechny pomáhla příbit a dovádět k dokonalosti jen paní učitelka Maléhová.
takže až ty texty budete poslouchat, budete poslouchat tu krásnou hudbu, kytaru, klavír, tak si zkuste na naši paní učitelku vzpomenout. Kromě toho také vás poprosím, abyste si vypnuli mobilní telefony, když začneme. A to asi bude všechno. Takže paní učitelko, tohle je pro vás. Tiše ptá se jí, kam spěchá, ať jen chvilku počká. A pak se sešli v závěn. A do ticha a ve stíny čas spřádá vás jak vteřiny sněhové vločky. Než napije se skalu žiny, pták zpívající o závod, budou z vás dávno ve tmě hlíny, jenom dvě drobné kapky vod. Budou z vás tonky plavuně, která se plaví ve zvůně, sněhové vločky. A co jsme my v tom koloběhu, utkání jenom z vodních par? Vždyť tančíme jak vločky sněhu pro život nových, příštích jar. A do ticha a ve stíny čas přádá nás jak vteřiny sněhové vločky. Zasedli si k dubovému stolu. Ti dva už pili mnoho číži spolu a zapěli si z plných plic. Nuždej sem zlaté číše, páže, a nalej vína, dolej víš. Dnes, pane Bušku, čeho zvíš? Král Karel vesel káže. Zde potom víně, Bušku, slyš, domácí slunce naše v loni hrálo. Toť první víno, které v Čechách zrálo. A i tedy vzhůru píme již. A pili. Král však náhle prsknul. Tože je víno, tenhle kvás, vždyť křivý ústa láme vás, a zlostně rukou mrsknul. Ech, vezu révu s burguncem. Král dál a dál si v zlosti svojí vede. A takovouhle pelu mě z ní svede ta velebená česká zem. Jsem přesvědčen, že když broskve vsadím, že zčesám trpké trnky z nich. A chceš-li klidit pustý smích, zde růže sázet radím. Však jaká země, taký lid. Vás kdyby chtěli učit všichni svatí, zda všimnou si jich Češi paličatí, buď svatý rád, když není byt. Jak bych zde mlátil otep slámy? Nechci, co chci za krátký čas,
se všechno jinak zvrtne zas. Mám já to bídu s vámi. Přec zase číši k ústům zdvih a napiv se své velké dobré oči, teď kradmu přes tu posoudru točí. Ten však je jak pěnatich, jen aby marně nezahálel. Pan Dušek máčel zub a pisk a víno kupůne výtisk a po jazyku válel. Ba, je to bída, děl zas král. A rychle zavdal sobě vína znovu. Tak rychle, jak by bránil zlému slovu, však kolem úst již úsměv hrál. Mám žízni umřít? Na mou víru ty jsi oslep, páže. Nevidíš, že přede mnou je prázdná číž? A dej mi dobrou míru. Pij, bušku, již se nezarmuť. A poslyš, co ti král tvůj moudrý praví. Můj jazyk, jak známo, vybíravý. A našeliš v tom víně chuť. Víš, zkoumat třeba, bušku milý. To víno má svůj zvláštní ráz. Zprv trpké, ale milé zas. My myslím se už vpili. No vidíš, králi, tak náš lid má duši zvláštní. Trochu drsná zdá se, však kvete po svém v osobité kráse. Teď přerušil svůj nálep lid, hned rozveselen byl hrtice. Ach, přibliž k tomu lidu hled a přitiskneš svůj k němu red a neodtrhneš více. Že blázním. Snad opravdu blázním.
nikom nezáleží. Všichni blázní. Celý svět. Lidé. Lidé se zabíjejí, Pavle. A já bych tolik chtěla žít. Na střechách činžáků v kostele svatého Prokopa klesla má matka na dlažbu a modlila se k panence Marii. V květnu jí byla nejblíže. Skloněna před jejím oltářem podobala se hromádce oprošeného šatstva, které tam někdo zanechal. Modlím se za tebe, ty nevděčný. Ale já se v duchu usmíval. Latinu měl jsem ve škole rád. Četli jsme Vergília. V hlavě mi zvonily rytmy římských básníků. Začal jsem také psát verše. Chodil jsem a zpíval. Potichu a špatně. Matematiku jsem nenáviděl. My jsme museli psát kompozici. Měl jsem strach. A v noci jsem se převaloval z boku na bok. Chvíle mi myslel jsem na modlitbu, ale nápad jsem rychle zavrhl. Byla by hanba volat na pomoc nebesa. Až jednou rázem jsem poznal, co je to hrůza. Hrůza hrůzoucí. Vzpomněl jsem na matčinu víru a vypočítavě jsem si řekl, co kdyby? A už jsem šlapal po studených schodech k Žižkovskému kostelu před oltář plný lilií. Tenkrát mě však vůně zhořkla. Jako bych měl na jazyku mléko pampelišek. Rychle jsem panu poprosil, ať se smiluje. Ať se smiluje a přimluví, aby ta, kterou miluji, které je sotva 18 let a chodí jako boží umočení, nejí a nespí, je nešťastná a pláče a chtěla by raději umřít, aby pro Boha nebyla v jiném stavu. Socha Panny se mi podívala upřeně do očí. Ale za pár dní na oltáři vonili za květiny jako dřív. A já opět na rotech cítil chuť šťastných polibků. Šel bych v lednu, ale v duši věčný maj. Šel bych křičí,
však slyšel zpívat kosy. Šel pouští a měl v srdci perly rosy. Za trochu lásky šel bych světa krajem, jak ten, kdo zpívá u dveří a prosím. Jan Skácel, uspávanka s loupežníky a nebojácným chlapcem. V lese je sova. Sova houká. A na mítině velká louka. Bludičky z třasovisk a blat tam chodí v noci tancovat. Jestli pak dovedeš se bát a je tam tůl, a v tůni tma. Kdo kol té tůně cestu má, propadne bázni, nepokoji, ohlíží se a moc se bojí. Ach, milí loupežníci moji, když přelézáme cizí plot, padá nám srdce do kalhot. A třeba, že jsme loupežníci, jídáme strach tou velkou lžící. Pro pána, to je ale k smíchu. Když mlčí noc, tak v nočním tichu za dálkou hvězd je blízko k hříchu a blízkne ocel ostrých dýk. Zahvěje se i loupežní. Za upřímnost vám vzdávám dík. Loupíme v noci, spíme ráno. A pro strach máme uděláno. Ráno však mlha stoupá zlat a hrůzou nemůžeme spát. Taky se málem celý třesu. Chlapečku milý, věř nám ach, na světě každý tvor má strach. I loupežníci v lůně lesů, na tvrdé podestýlce z břesu. Pánové, to je věru zvláštní, vy vlastně vůbec nejste strašní. Strašní je vždycky jenom strach. Jaroslav Vrchlický, hrabě Breda. V zlém hněvu hrabě Breda burácí. Daň neplatili jemu sedláci. Zda nemohli, nep nechtěli, on čeká darmo třetí neděli. A k polední zněl návsí bubnou vír a v drábu středu kráčel mušketýr. Pan hrabě to vám činí vzkázání, že nejvyšší čas dělat pokání a zaplatit, co dávek desátku, neb hrdlo chystat v pěknou oprátku. Však prchl marně čtvrtý týden zas a návsí bubny zní a polnic hlas. Vojáci kolv si řetěz splítali a všechny mladé dívky schytali. A
všechny mladé ženy do jedné, do zámku je hnali v poledne. Co bude s nimi? Jaký osud jich? A v odpověď zněl mušketýra smích. Pan hrabě poslouchat vás vycvičí. Na zámku čekají už holiči. Ti ostříhají vlasy ženám všem, by hrabě nebyl zkrácen v příjmu svém. Co měli vy jste dáti ve zlatě, kštic zlatem nahradí si bohatě. A stalo se tak. Jedna dívka, jen jak vesna sličná, tichá jako sen se zdráhala. Hrabě povelí. Díku lepšímu chystám úděly. Já pro sebe zlatý nechám vlas, ty druhé ostříhané pusťte zas. A stalo se. Noc stáhla v tichý kraj. O, pane hrabě, dnes tě čeká ráj. Ta dívka selská, dívka luzných vnat, v svých vlasů zakryje tě vodopád. Jí tisíckrát se tobě odplácí, co dluhují ti ještě sedláci. Svit jitra plnou září v pokojník a dveřmi hlavu strčil komorník. Pán nezaspal tak nikdy do rána. Zří k loži, co na jeho strhána. Zří z okna, z něho bílý vlaješat. Zří v lože a zastrne hrůzou jad. A neví. Je to pravda, nebo sen, tam zlatou kšticí hrabě uškrcen. Byl to zemné jeře a byl takovej fajn vzduch.
jednu mou ségru vystřelili do deště. Ty se nechtělo, ale to je osud. Můj osud měl na hlavě šedivou přelbu. Učil mi směr a tak jsem letěla. Byl takovej fajn vzduch a slunce svítilo tak akorát na míle. A jak vám tak letím, tak najednou minu takovýho, jak bych to řekla, mohl být fešák. Jenomže už se dlouho neholil a byl samej prach. A něco vám mě začalo říkat. Holka, patřila si jemu. A co teď? Vrátit se? Nejsem bumerang. Letěla jsem dál. Byl takovej fajn vzduch. Jenomže já musela pořád myslet na toho. Víte, jak mohl být fešák, jenomže se neholil. No jak jsem ho minula? Co když ho dostala jiná? Tohle napadlo, začala jsem žálit. Lidi, to bylo hrozný. Já najednou začala cítit, že to byl on. A že ho třeba dostala jiná. Marně jsem si říkala, že na mě určitě nějaký čeká. Nečekal. Jenomže to už jsem letěla kolem takovýho lásíka jedlovýho a poznala jsem, že jsem zabloudila. Víte, když chvilka zabloudí, to prostě prošvihne celý svůj život. Ale v tom vám za tím lasejkem táhne takovej vozejk a na něm peřiny a šatstvo. A vedle vozejku se batoval takovej malý človíček. Viděla jsem, že mám příležitost. Byla jsem už sice trochu malátná, ale sebrala jsem všechny své síly, já bych nezůstala starou panou. Jenomže už bylo pozdě. Akorát jsem cvrnkla o plechovej hrnec, byl přivázený k tomu vozejku a svalila jsem se. Zrovna k nohám toho malýho. On mě tak neohrabaně zvednul ze země a usmál se. Měl jsem ještě možná. Padne na něho raněný kras. Slunce se ztratilo, zesmutně las. Zrak hledí svíčetkou, mraz jak v zimě. Tolik let děvče zradila.
pečlivý. Peníze cinkají tichý aněl. On odpočívá pod stromem. Hluboká rána v prsou mu zejde. Kde je tvá písnička, cizinče? Kde je? Potůček teče rudý. Sednu si u tebe. Dobře je tak. Příliš se tesklivě díval tvůj zrak. Peníze cinkají. Kořist se dělí. Tak jsme se cizinče setkati měli. Potůček teče rudý. Macourek, láska a dělové koule. Láska je ošemetná věc. Láska může spískat pěkné věci. Poslechněte si příběh dělové koule, která létá sem a tam. Jednou zabije slepici, po druhé plukovníka. Je to otrlá koule. Má toho mnoho za sebou. Jenže láska nikoho neušetří. Jednoho jarního dne, zrovna když letí do nepřátelského ležení, srazí se s půvabnou koulí, která letí opačným směrem. Je to nepřátelská koule. Jenže lásce je to jedno. Přátelská, nepřátelská. Hlavně, že je tak nádherně kulatá, myslí si koule. Je to láska na první pohled. Koule řekne: pardon. Ta druhá se příjemně usměje, snesou se spolu na trávník, dívají se jedna na druhou, jsou celé žhavé. Je jaro. Louka je plná petrklíčů, vzduch voní láskou. Jenže situace není zrovna jednoduchá. Račte si uvědomit. Kolem zuří bitva a každá z koulí patří k nepřátelskému táboru. Jsou jako milenci veronští. Je to situace takřka osudová. Je to situace takřka k zbláznění, křičí starý generál na ušlechtilém koni. Co to má znamenat? Je přece válka, kdo to kdy viděl válce v trávě s nepřítelem. A na druhé straně druhý generál na druhém ušlechtilém koni křičí také: okamžitě zavří, zatreste stane trestaneckou koulí, já jí dám. A jede do prostřed louky, kam už ostatně míří i druhý generál. A obě koule si šeptají: slibme si, že nás nikdo nerozdělí. A chytí se za ruce. A jak se chytí za ruce, stanou se z nich rázem činky. Obyčejné činky, které nemají s válkou nic společného, leží v trávě a dívají se klidně, co se bude dít. Vidí dva ušlechtilé koně, kteří se blíží z obou stran. Blíží se k sobě klusem. A jak se koně k sobě klusem přibližují, ucítí náhle zvláštní pocit v srdeční krajině. Je jaro. Louka je plná petrklíčů, vzduch voní láskou. Dva ušlechtilí koně ztratí hlavu pro ušlechtilíci. A jak ztratí hlavu, jeden se stane koněm podél a druhý koněm napříč. Dva staří generálové z nenadání sedí na tělocvičném náčiní. Vidí v trávě činky, jeden je zvedá, moc mu to nejde, zkouší to i ten druhý. A obě armády se udiveně dívají, jak dva staří generálové cvičí. A kde kdo si myslí? Proč ne? Je jaro. A láska vyžaduje fyzickou přípravu, zvláště pak v jejich věku.
plameník, bubeník i prostá pradlena. Kočku má doma mnoho lidí, ale málo kdo se jí večer věnuje. A co má kočka dělat? Nebude si věčně vykládat pasiánc. Baví se jak umí. Hraje se s klubkem. S červeným klubkem červené vlny. Hrají si spolu a když se unaví, povídají si o vážných věcech. A kočka povídá. Život nelze brát vážně, na to je příliš krátký. Smysl má jenom hra. Jestli chceš, budeme si spolu hrát pořád. A klub to říká. Jo, to pořád. Nebudu přece pořád klubkem. A kočka říká. Proč ne, ty hloupé? Proč ne? Život je krátký, ale tebe se to netýká. Klubko má začátek a konec má. Bůh ví kde. Ale klubko tomu nerozumí. Cítí v sobě tolik věcí. Tolik úžasných věcí. Například čtvery ponožky a dvoje rukavice. Krásný svetr s velkým mincem. A dlouhý teplý šál. A kočka se ťuká na čelo a říká. Ty jsi blázen. Ty jsi ale opravdu blázen. Tyhle syny tě přece zničí. To bude tvůj konec. Kde se to v tobě jenom bere? A klubko neví, jak to kočce vysvětlit. Je to všechno nějaké zamotané, povídá kočce. Je to všechno nějaké zamotané. Ostatně jsem klubko, víš to přece. Oh, kočku tyhle věci nudí. Poslouchá na půl ucha. A zívá. A jak tak zívá? Jdou kolem dva pletací dráty. Celé se lesknou, jsou vysoké a štíhlé, blízko lokem po klubku a říkají si. To je ale rozkošné klubičko, nebylo by špatné pohrát si s ním. A oba cinknou pod patkem a ukloní se. Jsme pletací dráty, můžeme vás pozvat na malou procházku. Život je krátký, na světě má smysl jenom hra. A červené klubičko se červená, neví co říct. A tak neříká nic. A pletací dráty ho vezmu mezi sebe a dolů. A kočko byla za klukem. Vrať se ty hloupé! To bude tvůj konec! Ale klubko kočku neslyší. Slyší pletací dráty. Prochází se s nimi a říká. Mým synem jsou malé červené ponožky. A nebo rukavice. A dráty se usmívají. Ale prosím, to přece není nic tak těžkého. A říkají si, to je ale rozkošné, naivní klubičko. A než ujdou 20 kroků, ztratí pro klubko hlavu. Ztratí oba hlavu pro klubko a začnou se zuřivě bít. Bijí se pro krásné červené klubičko, které mu bije srdce až hrdle. Ale o tom kočka neví. Kočka je sama, vykládá si po večerech pasiánc a zívá. A jak tak zívá? Jdou kolem. Čtyři červené položky. Čtyři malé, teplé červené položky. A kočka na ně volá. Neviděli jste červené klubičko? Nevíte náhodou, kdy je mu konec? Ale malé položky nevědí, o čem kočka mluví. Usmívají se a říkají. Konec? Jaký konec? My o žádném konci nevíme. Cabecár, levíček. A zase dělala levíčka. Stává se rutinou, že jakmile přijdu svěky do školky, převlékne se, padne na všechny čtyři a do třídy přileze jako babole. Copak učitelky, ty jsou zvyklé na ledascost, nějaká regrese do lezecího období je nevyděsí. Ale mně bylo jasné, že otázkou času, kdy to udělá na veřejnosti.
Postěžoval jsem se jedné mamince, se kterou se potkáváme. A ta jen pokývala hlavou, že její dcera teď strašně kňučí a nedá se to poslouchat. Já jsem její dceru chvíli pozoroval, jak se oblékala tričko jako kalhoty a řekl jsem si, že bych to kňučení zas až tak neřešil. Byl jsem na odběru krve. Sestra na odběrovém místě mě zapisovala a přitom říkala, koukám, že budete mít brzo svátek. A narozeniny taky. No jo, potušil jsem. Už jsem dostal dárek od srdce. Arytmie síní. Sestra na odběrovém místě vyprskla smích, ale pak se začala rychle omlouvat. Pardon, já vím, že bych se tomu smát neměla, ale to jste nedal. Jak snášíte odběry? Řekl jsem, že když to není skrční tepny dvěma špičatými zuby, nevadí mi to. V noci jsem spal sotva 2 hodiny a pak mi hrabe. Takže vám nevadí jehly? Mně strašně, přiznal se sestra na odběrovém místě. Jak nějakou uvidím, je mi zle. Pogratuloval jsem jí k výběru povolání. Tuto pracovní pozici musela hledat celý život. Pak mi ale objasnila, že jí vadí pouze jehly určené pro ní. No to je na psychiatra. Vadí vám jehly? Strašně. A kde pracujete? Tududum. Odpoledne jsme šli do knihkupectví. A byl Lvíček. Vicky se začala pohybovat mezi regály po 4 a vrčela na lidi. Normálně stačí přejít do jiného oddělení a tvářit se bezdětně, ale tentokrát se nás držela. Všimla si jedna mladá brigádnice. Co pak nám to tu pobíhá? Sedla se k Vicky na bobek. Lvíček, odvětil jsem lakonicky. Aha, tak ty jsi Lvíček. No to tě budeme muset chytit, protože tady máme šéfovou, co má hroznou hrůzu ze zvířátek. Před 5 týdny vedle v obchodě prý měli myš. A co jsme se tu našašili, aby se sem nedostala? To byl zážitek. Vicky začala ustupovat a vrčela, jakože se chytit nenechá. Brigádnice vzala víko od nějaké krabice a šla po ní. Jenom se na nás podívala, jestli může, ale máme jsme rukou. Vicky je na prdny zvyklá, jako každé malé dítě miluje domečky. Brigádnice rychle přeskočila k nejbližší krabici a víko přikryla. Vicky se začala uvnitř krabice hýkat. Pak pomalu lezla k nám. Pohybující se bedna působila v knihkupectví strašidelně. Když tu se zezadu vynořila stará, postatá dáma s pevně svázanými vlasy a zastavila se přímo před krabicí. Vicky. Proč je to ta krabice? Zeptala se udiveně. To je šéfová, sykla brigádnice a zcela přirozeně jí vysvětlila. Tam je Lvíček, patří tady těm, ukázala na nás. Kostnice o 2 kroky ustoupila a vyhrkla. Proč je tady v knihkupectví? Jsem zvířata nesmí! Zajímavé. Zřejmě jsme vypadali jako lidé, kteří chodí do knihkupectví a venčí si tam lvy. Nebojte se, je úplně krotký, chlákolila brigádnice šéfovou a zaklepala na krabici. Vrrr, udělala Vicky. Kostnice nalehla na nejbližší regál pro případ, že by bylo nutné na něj vyskočit. Co? Co to bylo? Zeptala se udiveně. Ale to on jen tak zavrčel. A je strašně hodný a žere z ruky. A je taky strašně chytrý. Brigádnice zašmátrala v kapse a vytáhla pár malinkatých bonbonů. Pak tu ruku strčila do krabice jedním otvorem a pronesl směrem ke krabici. Vem si třeba ten oranžový, ten je nejlepší. Kostnice zpozdálí pozorovala, jestli jí lev ukousne ruku. Když brigádnice ruku vytáhla, opravdu chyběl oranžový bonbon. Následně se ozval šustění z krabice a po chvíli ven vypadl oranžový papírek. Kostnice vytřeštěla oči. On si to rozbalil! Říkala jsem, že je šikovný, říkala brigádnice. A jak se říká, pronesl jsem směrem ke krabici. Děkuju, ozvalo se z krabice. Kostnice byla na prvním regále. Co? Co to bylo? Ale to on jen tak zavrčel. A hele, co ještě umí? Nedalo mi to, abych se nepřidal. Rozvázal jsem si botu a strčil jsem nohu pod krabici. Lvíček Vicky, která se nedávno naučila výstavní kličky, hned věděla, co má dělat. Smrtka na regále pozorovala, jestli lev ukousne nohu. Když jsem jí vyndal, nejenom, že byla celá, ale byla zavázaná. To není normální zvíře, vyhrkla smrtka.
No, nebyl to levný lvíček, nadnesl jsem s pokrčením ramen. Jenom 80 000 stála plastika z opice. Šéfová nedostala příležitost, aby jí začala pracovat mozek, protože krabice se pohnula směrem k ní. Pak v cukuletu přeskočila na druhý regál, seskočila z ní a utíkala dozadu se slovy, že má v kanceláři telefon. Víčkovi byla sundána krabice a za odměnu dostal malinkatý bonbon. Rozloučili jsme se a zítra se půjdeme podívat, jestli tam ta brigádnice ještě pracuje. Přivolaní lékaři nezmohli už nic. Srdce už se nedaří a vzduch je mizel z plic. Slzy vrkly do očí, rodičům i dětem. Na pohřbu zrak otočí, v pokoji teď spíte. Růže kolem rakve černé, na níž je fotka usmívavé ženy. Přátelé, žáci i žačky v jedné. Tlačící ještě z té náhle změny. Její přívětivý hlas každý si vybavuje. Zní v hlavě zas a zas a blízké utěšuje. Pak každý do tlusté knížky svůj dík napíše. I když učitelka z výšky ho nikdy nepřečte. Pak všichni vytáhnou kapesníček, poslední slzy usuší, zasnou pár zbývajících svíček, útěchu šeptají do uší. Hala je zase prázdná, tak jak tu za závě zajela. Jedna věc je všem jasná. Odejít ještě neměla. Tolik žáků, tolik srdcí zhlíželo v ní s obdivem a tolik usměvavých lící viděla i před koncem. Z nebe na nás dneska zhlíží, andělky se usmívá. Vždy, když se představení blíží, do přední řady usedá. Pozbuzuje, tleská a radí, jak to vždycky dělala. Že jsme talentovaní, byť mladí, ona vždycky říkala. Miluji ji navždy, však ráno srdci mám. Na prázdnou židli v přední řadě se často zadívá. Nemusím vás vidět, že tím, že stále jste, má vás pro vás skončila. Už to vás taky můžete.
jsem myslela, že už při prvních slovech, že to nedám. Takže já jsem se moc těšila. Pak jsem si říkala, že to asi nepůjde dobří. Pak jsem přišla, dobrý, začali jste a říkala jsem si, že probrečím celou dobu. Ale moje... Já věřím tomu, že tady s námi dneska máma byla. A já díky vaší krásné recitaci, vašim přednesům, já jsem opravdu si to užila. Bylo to moc hezký, strašně moc vám děkuju a ani nevíte, jak to pro nás, pro rodinu, hodně moc znamená. Opravdu jste nám pomohli celou vaši podporu, celou dobu to lépe nést. A znali jste ji zase z takové stránky, kterou my jsme nepoznali. My jsme ji znali jako maminku, papičku a to srdce naší rodiny. Ale jsem strašně ráda, že byla vaše paní učitelka a netušila jsem, co všechno pro vás znamenala. Děkuju vám moc krát za tento večer a za každou vzpomínku, kterou na ní mít budete. A jinak je úplně jedno, jestli jaké zaměstnání budete dělat, nebo čím se budete zabývat, koho budete mít za muže, kolik dětí budete mít a tak dále. Jako věřte mi, já nejsem herečka, dělám v jiném oboru umění, ale to umění a dívat se na věci trošičku jiným způsobem a i v bídě najít krásu vám vždycky v životě pomůže. Přeju vám úplně to nejlepší, co jde. Děkuju vám moc krát.